Děkuji. Přistoupíme po 3. Úprava rozpočtu 3/2017. Musím trošičku pana starostu opravit, protože už to bude říkáno úprava rozpočtu, když to vlastně je. Ale opatření. Rozpočtové opatření číslo 3/2017. To je jenom taková drobná úprava názvosloví, kterou nás přiměli různé orgány. A je to stejně tak, jako v minulosti se všichni udrželi příslušnou tabulku nebo tabulky. Já jenom velice rychle, protože je to velice stručné, bych se o něj o těch rozpočtových opatření zmínil. Daň z příjmu právnických osob za to za město minus 151 tisíc. Zdá se to, prosím vás, takový, je to, nechci vás podceňovat, ale je to takový zvláštní, že my si tam snižujeme tu dáň 151 tisíc. Vychází to z toho, že tento údaj je údajem za rok 2016 a projevuje se ovšem až v roce 2017. A zase další údaj stejného charakteru bude stejně jako nyní bude až v příštím roce, protože to je jeden komplexní, říká to lidé. Já bych to trošičku vysvětlila srozumitelněji. Když jste připravoval návrh rozpočtu na rok 2017, tak jste ještě nevědělo, jak dopadne bez příjmu právnických osob za město, protože daňové přiznání se podává na 30. březnu za výsledky do konce roku. To znamená, že se tam dá nějaká částka, která je stejná v příjmech ve výdajích. Po tom, co se tedy podalo přiznání a město odvedlo daň samo sobě, přelodem jenom z jednoho účtu na druhý, tak je to upřesnění o těch 151 tisíc. Ta daň za ten lesní rok byla jenom těch 49 tisíc. Nejsou to peníze, které jsme od někoho dostali, ani to nejsou peníze, které bychom někomu dávali, je to jenom převod mezi účty. Potom do ostatních příjmů se doplňuje položka za prodej nebytových prostor, to je částka, kterou jsme a ten prodej jsme odsouhlasili na jednom z předchozích zastupitelstv. Potom je tam položka 41.16 dotace úřadu práce na veřejně prospěšné práce. Tam ta dotace nám přišla schválená nižší, než byla rozpočtu, proto ji upravujeme na podle skutečnosti, podle přiznané dotace o 1,3 tisíce minus. Tyto snížené příjmy se samozřejmě projeví i v další tabulce výdaje veřejně prospěšné práce, kde o tuto částku snižujeme ty výdaje. Potom bych prosil, a já tady navrhuji položku, která tady není v tom, a sice položka náměstí Svobody, park, pobočka úprava před památníkem. V posledních dnech nám došla informace o tom, že dotaci, o kterou jsme žádali, která se jmenuje sofistikovaně na dotace na úpravy válečných hrobů, prostě takového, spadají do toho i pomníky, kterou my jsme svým způsobem počítali. Jsme nebyli jako vybráni mezi příjemci dotace, a takže na úpravu těchto prostor, kde jsme počítali 300 tisíc, bude asi 150 tisíc, to je ta částka předpokládané dotace. Takže se navrhuje tímto, aby se ta položka náměstí Svobody, pomočka park, úprava před památníkem, zvýšila z 300 tisíc o 150 tisíc na konečně 450 tisíc. Můžu malý kousek? Ano. Těch 150 obsahovalo ale i opravdu ostatních dvou kusů, jo? Nejenom náměstí Svobody. Potom další úprava je chodník letecká zadní část levá strana. Se tam zařazuje nově částka 230 tisíc korun. Koupaliště se navyšuje, položka 34.12 se navyšuje o 50 tisíc ze 100 tisíc na 150 tisíc korun. To je v podstatě vše. Takže ten na rozdíl od... Ještě druhá strana. Jo. Sorry. Další je položka 3699 DSO, to jsou ty, jak se jmenuje, no, si tam v jednom případě došlo k navýšení v
členský příspěvek. Došlo ke změně stanov, kde zločka dokoře Klkavě zavaruje příspěvek ne 10 korun na osobu, ale 15 korun na osobu, když ta rozpočtovaná částka nám nestačila. By to nestačilo, takže navyšujeme. Ta poslední je vlastně rezerva rozpočtu minus 247 tisíc, vlastně se ještě zvýší od těch 150 tisíc, takže to bude minus 397 tisíc. To vše. Děkuji, takže otvírám diskuzi na téma rozpočtové. Některá z těch položek je v takové časové stísni, že je potřeba jí schválit pro to týden. No, my na to odpovím, schvalujeme dokument. Mohli bychom, nevím, jak bychom dalece neschvalovali v úpravě rozpočtu další položku, ale chtěl bych jenom říct, že když bych zpětně teď vzal, jak Vladimír četl ty změny, tak se mi jeví jako zásadní dokončení toho prostoru před památníky, které je v neutěšeném stavu teďkon. A bylo by dobře, aby na 28. října to bylo v plné parádě. Co se týká toho DSOčka, tam skutečně došlo ke změně stanov a my jsme povinni jim prostě v nějakém termínu uhradit ty příspěvky, takže taky viděl tuto věc jako neodkladnou, ale hlavně teda říkám, že schvalujeme dokument jako celý, jako takový. Pak bychom totiž tenhle bod vůbec nemuseli dneska schvalovat. Pak teda, děkuji. No. Tak bych se teda zeptala na druhou věc, jestli bude pravidlem, že k těmhletěm, jako že součástí podkladu k úpravě rozpočtu nebudou důvodové zprávy. Protože jsme neměli minulé důvodovou zprávu, neměli jsme ani tentokrát a ty údaje jsou nám vysvětlovány až teď konce na zastupitelství. V tom případě navrhuji, aby v tomto usnesení bylo konstatováno, že na dalším jednání zastupitelstvo města požaduje důvodovou zprávu před tím jednou dním. Jestli s tím budete souhlasit. Spíše to kakáhle rozpočtovému opatření, že je to na příštím zastupitelstvu. Nemyslím jako jedno zastupitelné, myslím, že nadále do příštího bude ke každému rozpočtovému opatření napsáno, že z těchto důvodů se navyšuje. Děkuju. A ještě pak mám dva dotazy, protože prostě to nebylo vysvětleno. Jedna, jak se zeptala na položku chodník letecká, zadní část, levá strana. Jestli byste tady mohli vysvětlit zadní část, levou stranu, která to je část. Ale to je šťastná formulace, jak já nevím, jste poslouchali, musím to dále zhodit. Ne. Tak, tato věc, o které paní Tereza Nevcová mluví, je ona část chodníků v Letkách, která je tvořena panely. Je to, když teda se jde do Letek po levé straně, a protože vlastně máme ostatní systém chodníků v Letkách, je celkem, domnívám se, v uspokojivém stavu, v rovinách, ty nivelitách, tak si myslím, že tam právě je něco, co hrozí trošku zakopnutím, tam je to nešťastný, je to tam z 50. let. Já teda jsem asi z malého světa, mně by to třeba osobně stačilo, ale řada lidí prostě to požaduje, chce mít chodníky ve standardu, tak jako jsou všude. Takže jsme došli k názoru, že když už jsme teda napojili od budoucí zástavby takzvaný učňák, kde předpokládáme, tak jak teda aspoň investor nám slibuje, že by tam mohlo být 30 až 32 bytů, takže to máme krát 3 lidi nebo 4 lidi v těch bytech, tak máme tu představu, že i ty lidé z těch letech, kromě těch nových, ale i ostatní letečáci, myslím, že se po důstojném chodníku měli dostat do města. Teda. Takže proto jsme se rozhodli, že do částku 230 tisíc bychom opravdu vyzvedli ty panely a udělali tam boci a záchovu. Je to nebyla ta část, kde se dělala ta úprava, která navazovala na autobusovou zastávku, ale ne teda na ty panely, které tam ještě byly. Ty panely, které nejsou skutečně dneska. Při této příležitosti bych ještě chtěl říct, že jestli skutečně nastane ta výstavba toho učňáku, takzvaného učňáku v tom prostoru, mně se zdá, že se to trošku jako
celou dobu spožďuje a řeší se různé jiné problémy u těch firm, ale pokud to nastane v nějaké době, tak my jsme samozřejmě zdali písemně té firmě i požadavky, jak by měly vyřešeny chodníky kolem toho prostoru, kde bude ta výstavba. Jo? To znamená, aby taky lidi, co si přijdou kolem náma, aby tam mohli nějak důstojně po té, teď to řeknu zase po pravé straně, když se jde vylepčit, aby mohli chodit, aby to bylo vyřešeno kolem toho celého prostoru směrem k hábovým zahradám, aby se lidi dostali taky normálně k vlaku, tou zkratkou, protože tam prostě jsou vyšlapané cesty a tam budou chodit stále. Byl to velký boj, ale to už řeší ten jejich projekt na jejich náklady. Ale my zatím tu věc máme hotovou, tu spojku, jak jste se teď ptala, a teď vyřešíme od té spojky, jak vidí pan Moravec na protíru, až po, když se řekl balovému stadionu, to je vnice k nám draží, myslím, že to tak, jak se jistím, dražíště, sorry. Přívozu, já se omlouvám, mě se to plete. Tak, teď to máme ofenzované. Tak ještě položka, která nebyla vysvětlená, a to koupaliště navýšení o 50 tisíc, co to tady zahrnuje? Je to v podstatě nějaké nečekané opravy, havárie, možná údržba. A nějak konkrétní věc? Konkrétně tam není nic. Třeba jsme tam upravovali dlažbu, protože se ukázalo, že jsme sice upravili sprchy, perfektní materiál, ten beton pod nich, který je z roku 2006 začal takzvaně vystřelovat, takže to všechno. My jsme museli opravit nějakými dlaždicemi. Dobře, tak sprchy, nátěr nebo oprava. Dobrá. A jak jste říkal, ty havárie, čeho jste učili? Čerpadlo studna. Čerpadlo studna a pojistý ventil v čistý, to je nový. Pořád jsou to nějaké prostě drobné poruchy. Není tam žádná rezerva, kdyby jsme jako pro nájemce, ano, ten je David, my jsme jako majitelé a některé věci prostě... Rozumím, jenom se ptám, co to je, drobné opravy v čistírně, výměna v pojistě. Já se říkám, že něco je a tam se třeba na štít, kdy fasády začalo padat, tak se to muselo upravit, takže těch 100 tisíc jen takto vyčerpalo. Vycházím z toho, ještě se dělali před restaurací, že ty práce, které tam byly uvedeny v minulosti, aniž bych teď mířil adresně na někoho, nebyly provedeny v kvalitě, protože ani nebyly město poznámeny. Ty právníci si to dělali někteří. Štít restaurace v té době a teď se nám začal nějak nakládat, takže jsme museli výkladně to úřad upravit. Konkrétně teda se to dělalo za pana Krýca, takže to je snad k tomu, ještě další dotazy. Pokud nejsou, tak úprava rozpočtu usnesení 3. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření 3/2017 města Lučice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 650 885 200 Kč českých a celkovými příjmy ve výši 650 885 200 Kč českých, včetně zapojení zůstatku v roku 2016. A kdo je pro přijetí usnesení? 10. Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se. Všichni zdržel se tři. A ještě pro byl já. A pan Sokol, kdo je to? Jiří Sokol. Tak jo. Takže si to přerestuju.